někde jindy. Dobře. Šone. Ivon. Tak jak to jde? Ale jo, ujde to. Ahoj, Lízo. Dlouho jsme se neviděli. Ahoj, Ivon. Tohle je můj přítel, Declan. Tohle je Mark a Maggie, moje máma. A to je můj bratránek Tom. Čau. To je Sean a Líza, jeho holka. Od včerejška spolu nechodí. Fakt? Jo. To je škoda. No, měli bychom už jít. Víte, kam půjdete? Jo, jdeme k Winchesterovi. Do hospody? Jo. Tak jo, hodně štěstí. Ahoj. Čau. Ahoj. Dobrý den. Zdar. No, co jsem říkal, tamhle už je Winchester. Kde tamhle? Tamhle. Tamhle za těma 20 plotama? V čem je problém, Dave? Ty jsi nikdy nešel s kratkou? Hm?